Cestujeme, abychom poznali, kam skutečně patříme. Indie. Druhá nejlidnatější země světa, která má svůj vlastní kosmický program a jaderné zbraně. Země prudkého ekonomického rozvoje. Země s úchvatnou přírodou a milými lidmi. Na druhé straně však země plná bolestí minulosti, lidského neštěstí, země, kde se nachází Dharaví, jeden z největších slamů světa. Z Čech jsme přijeli do Bombaje a pak dál pokračovali na jih podél západního Ghátu. Projeli jsme státy Maharashtra, Goa, Karnataka a Kerala. A proč jsme se vlastně sami vydali do tak neznámé a vzdálené země? Byl to Helenčin sen a tak trochu i posedlost. Vždycky jsem se chtěla podívat do Indie, ale teď už nechci. Doufám, že tady ten měsíc přežijeme. Jenom abyste viděli, tak vám tady uděláme malé video, jak to tady vypadá. Bombaj je jedním z nejmodernějších měst Indie. Bohužel se nedá přehlédnout množství chudých lidí, kteří žijí ve slamech a nemají kromě vlastního života a společenských příkazů a zákazů vůbec nic. Slamy a odpadky jsou tu všudy přítomné. Kvůli špíně je tu i zvláštní pach, který vás praští ihned, jakmile vylezete z letištní haly. Při cestě vlakem z letiště Chhatrapati Shivaji na jih k památkám se projíždí oblastí Dharaví, tedy slamem, kde podle odhadů žije 1 milion lidí. Lidé tu doslova žijí... No, v odpadcích. Tohle už je procházka po jedné z bombajských ulic v turistické čtvrti. Přišlo nám ale, že tam žádní turisté kromě nás nebyli. Protože v této části Indie nikdy nemrzne, lidé jsou zvyklí, že se jejich život odehrává hlavně venku na ulici a ne doma, jak je tomu u nás. Ať jde člověk kamkoliv, všude je spousta lidí, kteří se baví, pracují nebo jen tak odpočívají na ulici. No, nejdříve jsme měli z těch lidí panickou hrůzu, ale pak jsme si zvykli, protože nám nic jiného nezbývalo. Už nevím, co k tomu jinýho říct, viděli jste sami. Gateway of India. Impozantní připomínka britské koloniální vlády v Indii. Krásná budova, ale... Co ty odpadky? Skulptura se slony naproti hotelu, kde jsme bydleli. A heleme se, jedna z prvních krav, které jsme potkali. Pohled na šum centra metropole. Po stranách jsou trochu vidět krásné úřední budovy. Pohled na univerzitní věž s hodinami. Pozadí je budova soudu. Bombaj nám k srdci zrovna moc nepřirostla. Ceny jsou mnohonásobně vyšší než ve zbytku Indie, je tu spousta zmrzačených a žebrajících lidí, kterých je vám tak strašně líto a o to víc vás bolí to, že jim nemůžete pomoci. Krysy tu pobíhají po ulicích, jako by se nechumelilo a o výkalech všude ani nemluvě. Když nám jeden indický přítel nadšeně ukazoval místo hned u našeho hotelu, kde se natáčela většina scén z Milionáře z chatrče, měli jsme jasno, že musíme pryč a to za každou cenu. Koupili jsme na druhý den lístek na vlak směr jih. Jakmile jsme byli za hranicemi Bombaje, bylo nám, jako bychom se probudili z nevydařeného snu. Posuďte sami. A chvilku se kochejte. Cestovali jsme třídou Sleeper, tedy spacím vozem. Cesta trvala 20 hodin. Teď jedeme z Bombaje do Mangalore, jedeme přes Goa, budeme tam, vyjeli jsme dneska večer, budeme tam asi
Tady to je zrovna docela hnusný, ale před chvíli byla pěkná džungle. Dorazili jsme do města Mangalore, které bylo na kraji mohutné řeky, kde se chytaly ryby. Byla tu spousta krásných mešit A chrámů. Odtud jsme pokračovali do vesničky Békal. Jsme právě ve vesnici, která se jmenuje Békal. Přijeli jsme sem z Mangalore, jsou to asi 2 hodiny cesty, jeli jsme vlakem a i autobusem a pak rikšou. S tím, že jsme se ubytovali, jakoby nedá se tomu říkat hotel, jsou to nějaké místnosti. Je to tam docela hustý, protéká tam záchod a je to tam prostě zasyflený, ale jsme rádi, že máme kde přespat. A teď jsme se šli projít na pobřeží. Tady za náma je Fort Békal, tu postavili Portugalci. Jinak tady ta pláž je placená, za vstup se musí platit 10 rupí na osobu. Ale je to tady nádherný a čistý a udržovaný. Békal se nachází uprostřed džungle a je tu jen pár domečků. Jedeme z Békalu do Kasaragonu a pak do Goji. Kasaragonu a pak do Goji. Jsme právě v místním autobuse a všichni se po nás otáčejí a doufám, že tu cestu přežijeme. Tak tady máte video, abyste věděli, jak se jezdí indickým autobusem. Jsme na chvíli zastavili. Tady ty před náma jsou třeba úplně hotový. A já se neudržím tu kameru. To je chrám. Takhle to vypadá. Po čem jede? A tady na druhé straně. Tak konec videa, Helenko, řekni. Jo, je to tady hrozně skvělý. Divím se, že ještě žijeme. To už jedem zase dál. Autobusem a tuktukem. Jízda rikšou. Městě Kasagora. Kasaragod, yeah. Kasaragod, yes. You like it? Yes, it's beautiful city. Good job. Nejlepší tady je, že vám nikdo nerozumí. Nezdá se to, ale tahle motorka se střechou a 2 pasažéry může jet až 70 koní. To už si ale musíte držet klobouky. Jezdí tu i nákladní tuktuky. Jejich výhodou je kromě ceny i snadná dostupnost. Řidiči jsou připraveni na každém rohu a dostanou se bez problémů i tam, kam se nevejde auto. Také si můžete atmosféru indických měst vychutnat lépe než v zavřeném taxíku. Nevýhodou pro mě byl akorát občasný strach, že se někde v zatáčce překlopíme. Na první pohled vypadají trochu, nestabilně. Vždycky nás ale tuk-tuk bezpečně dovezl na místo, takže to byl strach celkem neopodstatněný. Teď už ale máme namířeno do Goa. Tuk-tukem se dostanete snad všude a stojí jen pár rupí. Odteď už se nám domů nechce. Jsme v Indii, Goa, ve městě Mangalore a zpívají tady v restauraci Any Song, moji oblíbenou písničku a zpívá to Ind, tak se na to podívejte. Like a night in a forest, like a mountain in springtime. Poprvé jsem šťastná, že jsme navštívili Indii. Vážně nechci přerušovat, ale místo, kde se nacházíme, se jmenuje Kolva. Kdyby vás zajímaly peripetie a zázraky, které se nám staly při cestě, přečtěte si cestopis na našich webovkách.
Thank you very much. Goa je nejmenší stát Indie. Je to bývalá portugalská kolonie. Hlavním městem je Panjim. Největší vlakové nádraží je v městě Madgaon. Říká se jí také Indie pro začátečníky. Jdem se podívat na mušličky, jak se zarejvají do písku. Na zdejších nádherných plážích nás příjemně překvapila i fauna. Všude se to jen hemžilo životem. Tihle korýšci se zahrabávali do písku a každá vlna je odkryla. Sloužili jako potrava krabům, kteří je lovili, ptactvu i rybám. Byli snad úplně všude. Medúzy. Moře jich bylo plné. Koupali jsme se s nimi a nikdy nás nežahli. Jo, přesně takhle to tam vypadalo. Hele, Asif. Přesně tady jsme ho potkali. Asif je náš kamarád, u kterého jsme pak bydleli v Bombaji. Jsme právě v čtvrti, která se jmenuje Old Goa. Jsou tady kostely křesťanský. Před náma je kostel Bomb Jesus, jakože malýho Ježíška, a je v něm mumie svatého Františka Xaverského, kterýho tady mají za velkýho světce. To jsme si udělali výlet po památkách. Díváte se na vnitřek kostela a na slavnou mumii Františka Xaverského, který se zasloužil o pokřesťanštění Indie. Obdivovat ho sem jezdí i muslimové a hindové. Tamhle je nějaký jiný kostel, ale tam jsme ještě nebyli, takže nevíme, co tam je. A Vicky teďka udělá s ním jako kolo. Chrám je postavený z červených cihel, které jsou pro zdejší architekturu typické. Prostor jako takový je v skutku impozantní. Ulice jsou lemovány vysokými kokosovými palmami, je tu množství košatých stromů. K chrámu je přilepený i klášter. Celý komplex je začleněn do památek chráněných UNESCem. Kamarádi z výletu na místě zvaném Dona Paula. Jenom podotknu, že kluci nebyli žádní záprdci, ale průměrně vysocí Indové. Helenčin harém. A výlet pokračuje. V pozadí vidíte chrám boha Šivy, v popředí mumraj vesničky s obchody a krávou. Tak a tady máme krávy na silnici. Všichni se jim vyhýbají tady. Krávy vás v Indii provází všude. Pro Indii je kráva máta, tedy matka. V mnoha státech Indie je kráva zákonem chráněná a je zakázáno jí zabít. Za zabití nebo zranění krávy jsou udělovány i nepodmíněné tresty vězení. Tady to tady čeho? Ale jsme v Indii, takže tu nic není definitivní. V některých městech jsou i jatka, kde se krávy pro maso zabíjejí. Provozovatelé jsou většinou muslimové, kteří krávy baští. To je taková normální ulice. Čas od času se kvůli tomu hindové naštvou a pár muslimů pomlátí. To nám vyprávěl náš muslimský kamarád Asif z Bombaje. Jedna zaparkovala tam vedle nás, tak jsem před ní utekla. Fakt? Ukaž. Aha jo. Tady je kráva. Kostelí, tam jsme zašli na anglickou bohoslužbu. Indíci si tady hrajou nějakou hru s víčkem a naučili jsme se, jak vyzerá kaptoulavý psy, že je budeme stříkat vodou. Takže už nás nemusíme. Se podívejte, jak to tady vypadá. Když je pozdní odpoledne a slunce tolik nepálí, pláže se stávají centry společenského dění. Lidé se zde sejdou, aby si popovídali, hráli hry a vůbec strávili tu příjemný konec dne. Tady Indové stavějí takový stavby ze dřeva vždycky na sezónu a pak to zase zbourají.
vystavěný, protože sezóna začíná až v prosinci. Teda v listopadu. Tak a Helenka může končit. Je to tady fajn, moc se nám tady líbí. Všichni nám tady nabízejí drogy. Podívejte se, jak vypadá typická indická pláž. Tam chodí všichni Indové. Tamhle se hraje indická hra, nějaký rošambo nebo co, nebo sumo, nebo něco takového. A tady už je hotový, připravený domeček na sezónu. Tak, začínají hrát. Pravidla neznám, ale asi je to chyť toho nejmenšího. To je velká zábava. Všichni se radujou. Jsme pořád na Kalangut Beach a dneska jsme si tady udělali jacuzzi. A Indové nás napodobujou, ale moc se jim to nedaří. A je tady krásný západ slunce. Hele, ta kočka má každý oko jiný. No jo, tak pojď, jedeme dál. Tentokrát je to video z pevnosti Akváda, kousek u města Kandolim, kam jsme šli pěšky na výlet. Jsou tady překrásný útesy, jsou tady překrásné pevnosti, překrásné pláže. Je tady hrozně čistá příroda, protože jsme před chvílí viděli asi 1,5 metru velkého mečouna, který se krásně třpitil a byl krásně modrej. A je to tady prostě nádherný. Tamhle je spousta lidí, a tady jsme úplně sami. Na svůj výbuch hněvu bych radši neupozorňovala. Na druhou stranu, proč neukázat i ty negativní emoce, které v nás chování Indů vyvolávalo. Takže teď jsme na pláži a jenom abychom vám dokreslili, jak to tady vypadá, tak hloubíme si tady jacuzzi, místním tady říkáme, že děláme půdžu. A prostě spontánně se tady každý zastaví a takhle na nás čumí. Já to komentuju. Tak takhle tady čuměj. A když se jich zeptáte prostě co chtějí, tak vám řeknou, že nic a čumějí dál. A stojí nám tady u věcí. A je to úplně dementní, protože před chvílí tady bylo 20 a přesně takhle čuměli. Přesně takhle. Ale přitom nic nechtějí.
Pak se na pláž rovnou k nám přihnalo celé stádo. Právě jsme dokončili naší stavbu a přišly krávy a tady ta nám to začala ničit. Ale ty se jdou prát. Celý stádo teďka tady zakempilo a je tady úplně celý. Pejsek nalevo z toho má hrozně velkou radost. Jinak věci už jsme si odnesli. Oni z té kaluže tady pijou, asi si myslejí, že to není slaná voda. Helenka ta už utekla támhle, že se bála. No a jinak jsou tady i bejci, tady je velký bejk. Obrovský bejk, který tady právě sere. No a to je asi jeho stádo. No a tahle to dopadlo. U nás doma. To je ještě čokl, je další kráva a tady bejček, který ohrožoval Helenku. Tohle jinde neuvidíte. Farma s kořením Sahakary, kousek od městečka Ponda. To byla nádhera. Čekali jsme skleníky, ale zmýlili jsme se. Jedná se o rozlehlou džungli, obehnanou průtkem, kde koření roste úplně přirozeně. Těch barevných rostlin a té zeleně. Bylo to jedno z nejkrásnějších míst, které jsme navštívili. Jsme právě na Spice Plantation, na farmě s kořením, která se jmenuje Sahakary, je to vila. A je to tady úplně nádherný, jsme tady z toho nadšený, protože je tady spousta exotických rostlin, které jsme nikdy neviděli. Jsou tady kávovníky s plodama, jsou tady květy banánovníků, které jsme taky nikdy neviděli. A dělají tady takové představení. A je to tady prostě úplně nejlepší a nádherný a za chvilku budeme jezdit na slonovi. Slony používají k práci na farmě. Rádi tu ale svezou za nějaký peníz džunglí i turisty. Když sloni nepracují, odpočívají v parném dni u vody. Je, veverka! Tahle místní se nechala nakrmit z ruky. Místní pracant nám názorně předvedl, jak se sklízí ořechy z arekových palem. Ty se pak balí do bételových listů a žvíkají. Bételové sousto je pochutina, no teda spíš droga asijských obyvatel. Tímto způsobem se ale sklízí třeba i kokosové ořechy. Když se tak na pána dívám, nemohu se ubránit obdivu nad jeho obratnost. Z Kalangut se přesouváme do Arambolu. A jak jinak, než s místními autobusem. Teďka jsme na Arambol Beach, je to pláž hippíků a jsme na procházce a tady všude jsou kolem takový velký kraby, tak se na to podívejte. Kraby loví ty malé korýšky, které odhalují vlny. Na krabí lov jsme se vydrželi dívat dlouho. Bylo to lepší než televize. Jsme právě v Arambolu, jsme tady na pláži, je to tady údajná hippie pláž, s tím, že si můžete vychutnat tu atmosféru tady, je to tady moc hezký. Zažitá představa je, že v Arambolu jedou drogy ve velkém, trend zní pláží od rána do rána a všude se povalují svetovaní mladí lidé. Nikde jsme na drogy nenarazili, pláží zněla hudba z nástrojů, na které lidé hráli, žonglovalo se tu, tančilo, cvičilo s obručí, no prostě žilo. Je tady spousta lidí, co tady cvičí třeba jogu, spousta lidí, co hraje na nástroje. A je to tady fakt takový, je tady úplně jiná atmosféra než jinde. Opečená kukuřice s limetkou. Mňam. Ten bejk byl fakt velký.
Každý večer s ním místní lidé chodili na procházku. Jeden indický kamarád nám to vysvětlil tak, že dělají půdžu. Půdža má být jakýsi obřad uctívání pro nahromadění dobré karmy. No, každopádně jsme na pláž chodili každý večer pozorovat západ slunce, procházky s bíčkem, užívat si tu zvláštní atmosféru, kterou nikde jinde než tady zažít nelze. Ve dne jsme si dělali pěší výlety po okolí. Většinou se chodilo cestičkami vyšlapanými od místních. Trasy značené pro turisty bychom tu hledali marně. O to větší překvapení pak bylo z krásných míst a zajímavých zážitků. Prošli jsme právě džunglí a ocitli jsme se na takových útesech, které tady pořád jsou. Tamhle, když se podíváte, tak už končí Goa a začíná tam stát Karnataka. A jinak tady v džunglích je spousta opic. Máme tady opičáky. Tady je na větvi. Spousta papoušků, spousta ptáků. Teď zrovna teda žádný opice vidět nejsou, protože se nás asi bojí. Ale jinak tady jsou a jsou tady i třeba takhle velký motýly. Ale aby ho člověk vyfotil nebo zabral, tak by musel hodně dlouho čekat. Tak se podívejte, jak to tady vypadá. To je cesta, po které jsme přišli. Jinak chvíli se jde v džunglí, chvíli se jde po útesech, je to tady moc hezký. Z útesů bylo vidět široko daleko. Až tam vzadu za domečky je pláž Arambol. Tam jsme bydleli v hostelu, který se jmenoval God's Gift. Vřele jej doporučujeme. Objevili jsme mezi útesy i krásné místo, kde se každý den odpoledne odhalila křišťálově čistá tůň, ve které jsme lenošili. Oždibovali nás v ní barevné rybičky, zvědavě si nás prohlíželi kraby, kterých bylo na útesech požehnaně. Děláme tady závod hvězdic v otáčení. Jsou akrobatky. Ještě jak lezou. Tak a tady máme místní prodejkyni, která nám přišla právě něco prodat. Ale vidíš, že ji natáčím a tak se jí to nelíbí. Co? Rybka? A už zase něco nabízí. Ale my to nechceme. No, thank you. No.
No, thank you. Přesouváme se dál. Teďka jsme se vypravili na pláž, která se jmenuje Butterfly Beach. Musíme jít pralesem, protože jsme to zkoušeli po útesech, ale ta cesta je fakt hodně nebezpečná. A navíc voda pořád stoupá, takže nám místní rybář poradil cestu pralesem. Jsou tady všude liány, jsou tady všude takové ještěrky a je to tady zajímavý, ta příroda je úplně jiná než tady. Než u nás. Než u nás. Všimli byste si ho? My ho skoro přehlídli. Vicky spolu s dalším turistou pomáhá místnímu rybáři vytáhnout loď na břeh. Místní idylka u obydlí na pláži. Ubytování v Agondě. Hotýlek Cupid's Heaven, inspirovaný portugalskou architekturou. Solidní ubytování za hubičku přímo na pláži. Následující fotky patří zvířátkům. Kuk na strejdu. Pamatujete si ještě na našeho kamaráda Asifa? V Bombaji jsme u něj doma strávili několik dní před odletem. Hlásíme se opět z Bombaje, kde jsme se teďka navrátili. Právě čekáme na Chhatrapati Shivaji terminu, to je takový hlavní vlakový nádraží. Čekáme tady, než se rozjední, aby nás nikde neukradli, protože máme jet ještě jinam v Bombaji. Tady všude lidi, co spějí na dlažbě, vypadá, že tady byli asi celou noc a je to tady prostě jako jeden velký spot a slam, tak se podívejte. Tohle je u Asifa doma. Je to ve čtvrti pákistánských muslimů. Nejdříve jsme se trochu báli, ale pak nás pohostinnost a vřelost místních i sousedů odzbrojila. Samozřejmě jsem ale musela chodit zahalená. Vzhledem k vedru a prachu mi to vůbec nevadilo. Asif nám řekl pár tipů, jak se u něj v rodině a venku na ulici chovat. Přijali jsme tedy zvyky místních lidí, kteří se nám za to odměnili respektem a milým chováním. Teď jsme v Bombaji, s tím, že tady jsme přespali jednu noc u našeho kamaráda, kterýho jsme potkali v Goa. Měl hezký pokoj, takže to bylo v pohodě. Sice jsme spali na zemi, ale dobrý. A dneska nás vzal na výlet na Aksa Beach do Bombaje. S tím, že to má být jako, že nejlepší úplně luxusní pláž a jako chill out místo. A prej tady sem chodí slavné osobnosti a je to tady prostě úplně bombastický. No, tak jsme tady a je tady spousta odpadků na pláži a samozřejmě spousta Indů, co se tady koupou v hadrech. Je tady spousta čoklů. Je tady i spousta Indů, který na nás čumějí, tamhle. Třeba tady v rohu? No a hlavně doufáme, že nám asi neuteče s věcma, protože máme u něj klíčky od toho bytu, kde jsme a kde máme krosny, takže to by bylo asi blbý. Ale letenky máme u sebe, takže dobrý. Tak se podívejte, jaký to tady je.
stromy se vzdušnými kořeny vypadají opravdu pohádkově. Jen ožít. Jsme tu Asifa a jeho kamaráda, máme tu právě oběd. A tady takhle vypadá chana masala. Tohle je nějaké kuřecí. To není kuřecí. Is it chicken? No, this is dal bread. Dal. Yeah. This is chicken. And tohle je nějaká zelenina. veg. And this is Asif. Asi to tell us something nice about Something about you. We have a very great experience for you, and I think this is my amazing trip for you, and I hope you will become back for again in India. very much. And say something in Hindi, please. Thank you. Že se s vámi loučíme a zase někdy. Počkej, ještě tebe. A tady je. Jsme už na mezinárodním letišti. Je to tady hrozně moc hezký. Přežili jsme jízdu rickshaw. Se asi něco děje. Pán chrání indickou vlajku, která je tam na stožáru. Přežili jsme okružní jízdu Bombají rickshaw. Rozloučili jsme se s Asifem. A teď se podívejte, jak to tady vypadá. Teď už jenom čekáme na let. Moderní letiště.